Čau, lidi, vítejte zpátky u hry Butcher. U pokáče, kde jsem skončil. Sad druhý lokaci prvního levelu. Přesně jsem se vůbec nedostal po pár hodinách. A myslím, že to zase řve. Počkej, čím se to... Tak můžeme začít. Zapomněl, jak se to hraje. Au! To přežil. Ne, nesbral jsem to tak nic. Pak už supportujte. Jsem si pozbíral náboj, jinak to nevydržím toho školu. Ani asi tak. Mám málo života na to. To je asi špatný. Hodím budu dělat jeden level. Jsem už 45, nic moc. ...35 života na lunu, no to je úžasný. On nezabil? Tady se, to nechci sebrat. Aha, já nemám náboje. To já se prdeli. Nezvládcem. Co? Mi to nejde. Těžké level. Jak tady hardím, ani moc nemluvím.
Nejde vydržet dvě rány, někdy jednu. Jak se mi chce. Asasín. Ale zapálil. A zvládl se to i s motorovkou. Zatím. Teď ti rozkrosí ty loď a hajzlové. Tady mě potom rozstřílejí dole. Už se to nedalo. Dej do náboje po tobě, no. Pro záložní náboje. Čekaj, vydržím ty arénce. A tady to je strašné. A tady ty blázni furt. Já jsem to prošel s maximem života. Ještě teď ti zmeci. Au. Čtyři? To nevím. Zase dostal před držkovou. A. Ještě další náboje. To je úžasný. Co, jak to je dole?
Zase tady ty blázni. Prdle, ha. Tak. To je intenzivní zase fight. Dobrý, tady je pod tím, tam mě dostřelí zatím. Za chvíli už jo. Ty, já se netrpím. To ještě byl nějaký důle, který mě vždycky zabil. A, tenhle. Je tam ještě nějaký blbeček, co lítá totiž. Tam dole už jsem nebyl, vždycky mě zabil tenhle ten blbec. Už mi náboj a umřel jsem. Schoní, jestli přiletí, aspoň mě půjde. Ha. Dva náboje. Nějaký sikry s nábojema. Vítě asi moc. Tam dole už nevím, co je, tam se ještě nebyl. Exit. Ah. Oh, level complete. Na poslední chvilku. Dvě hodiny mi to trvalo. To moc nemám. Aha! Co ono to jde nahoru? Trošku spěchám. To je zase level, ty vole. Ne, ty dole jsou věci, ty jenom si střílel. To se netušil. Ale tady můžu vyskočit na nabíjecí zásoby. Můžu se vrátit prostě Kirk. Druhý kolo. Co se stane, když nestihnu vyběhnout? Aha. Když to přejdu, tak mě přežehlí pila. Aha. Yes, fuck. Co?
Ne, já jsem tě dolů. Proč mi náboje? Ty můžu se rád na ty hoře. A tyhle asi moc ne. Blbě se to skáče. Netrfíš mě. No tak skákej, proboha. Tak nic. Ne, oni vždycky schodí, já už nevyskočím. No, co to je? Ten už vyběhnul. Jsem safe. Prostě mám málo života. Co? Nebyl dva v sobě? Nebo co? To je nějaký skryt, nějaká cesta někam. Evidentně ne. No ty vole. Uni, spěchám. Otvírej! S tím se nedá skákat. On se spamluje tím. Ne, prostě to nestihnu. No. Sebral jsem všechno. To nejde. No jasně. Už mi to nejde. No jasně, ty mě tam rozbrdej a všechno potom. Už to nezvládnu dál. Ne! No tak otvírej.
Teď mám nejvíc hábů než předtím. Já si to uložím. Self-destruction. Nevadí. Teď mě rozseká tamten. Tak se zabijí prvního. Když se neskočím dobře, tak je po mně, jo. Jasně. Ty bo. Shit, to dám. Pedal. Já tu kašu už tam nejdu dolů. Ne, lékárnička mi tam zůstala. Ještě tu je druhý. No proč ne? Skáče, proč se skáče už obojí kolníka? Co? No pso, ten než přehodí zbraně.
Zase ty vole. Musí skákat. To ty pro něj. Musím prostě vysprintit. Aniž by mě zabil tenhle ten debil. Ty. No ale zase mu došli nápoje, mister se, ty vole. Nechápu, jak to předtím přežilo, tu motorovku, ale... Fajn. Co zase to zůstalo tam? Jak mám zabít toho do debila? Man. Mí to nestačí mi skákat. Vlastně, tam se nedá dostat prostě. Pro něco jiného, ještě to sere. Tady to přehodím hru a vyjem prýt. Ty vole, tak píš. No co je? Ale žádný solce. Já to nevidím. Tady. Můžu přidat. Stavěry. Musím nastavit, že jste nastavoval. Tady to vyšel. Až potom.
Gran Turismo. Taková hra. Já bych to hrál vytrvalá, tak to... Že jsem vás na prdu. Who's there? Lieutenant Mia. Yeah. I wanted to speak with you. Gravitational anomaly detected. Warning. Conrad, why do you hate synthetic? Can you walk? You hit something. You saved me. Indeed. Not much gets by you, Chief Engineer. Come on. Wait! I need to get to the bridge and see how dead we are. What about the envoys? The mission? They are probably all dead. The upper decks have been torn to pieces. Maybe I can help. Negative. Head to the main reactor and shut it down before it overloads. If it does, everyone on the ship is dead. Stay in radio contact, and be careful. Keep us alive. Dobra, takže první mise. 3:30, až by ta král zase. Settingu. Mikrofon ne. iPhone design, display. Pravím, vibrace ne. To asi zjistím. Tak. Se to řve. Tady skoro neslyšet tu ženskou. Pádej mu už v pohodě. Počkej, čím se to... Se můžu otočet kameru. VE. Čím si vyberu? Ne. Čím to vyberu? Jo, mezerníkem. Smalý. Ten. Čím se aktivuje? Autoplay. Já zde levý shift. Sprintuje. 24 stránek, jako když je... strafe, nevím. Fire, levý tlačítka, RK, Roadneš, levý citrono. Flákne mu. Pravým klikem. Jo, ten... Aktivuje ten balíček asi. Ať se vidím. Tisíc kreditů, to je na upgrady. A zvláštní co laptop. Nemůžu. Něco. Fuse. Se na sebe hodit. A shotgun jsem dostal. Brkovnice, rajvka. A já chci čo pušku. To jsou to dveře, tam ještě nechci jít. A
Tady něco ještě? A tady něco. Já můžu to sebrat. Já můžu. Aha, hrníček. Tady jsou ještě dveře. Tady, tady nic není. Kredity jsou na druhé straně. Tady jsem začínal, že jo. Já jsem něco pohnul, židle. Vedlejší místnosti něco se pohnul a proč se otáčíš sama ta kamera? Já vím, že porouchaný, proto mám ten fuse s sebou. Spalkit. Shotgun. Už mám. Slamu jsem dostal. Až vyjdu ven, tak tam bez jaký útok, ne? ZX. To je s anglickou klávesnici. Tak. To stejně to není aktivovaný v tom. Já si to přepnu. Options, controls, keyboard. Aha. Tady se to uložilo. Jo. Takže tam moc toho nemám. Lékarnička. X-kem. Já jsem se přehodil X-ko, co? No jasně. BX. Čili karnička, tohle nevím, co je. Ježíš Maria. Co si chci koupit? Upgrade? Zbraň? Stojí? Je cena. Protože pušku 4,5 nemám. Shotgun. To je drahý. Itemy. To je taky drahý. Můžu munici. Co málo. Itemy. Můžu lékárničku si koupit za 500. Asi jednu. A. Stun granát. To je safe progress. Já si to musím ukládat. Ty slot. Takže tam něco napsat nemůžu. Save game. Tak. Tady se aspoň dá ukládat. V míčáku to vůbec nejde snad. Jak bys to mám jít, tam asi ne. A to bouchá. Počkej, tamhle je ukazatel. Takže půjdu sem. Ne, tady jsem vlastně přišel. Tam asi mám jít, jak to bouchá, takže to prostě mám jít tady vedle. Já nic nevidím. Moc nízko asi. Granát. Další stun granát. Asi to na listu. Karničku. Kreditky. 200 kreditů, nic moc. Nemůžu. Tohle, že to svítí.
díra. Už je svalění. Fuj, to boucháš. Tam půjde. Tam máme jít. Skutej na PDAčko, ne? Se nemůžu jít. Nějaká mrtvolka. Co máš pěknýho? Nic. No, snažím se odejít. Ta karinčka malá. Nic zajímavého. Tisíc kreditů. Ty budu mít nějaký upgrade. To taky nemůžu. Nemám level. Little hell on. Co to zase je? Tady zase ten klíč. A už tam probíhá nějaká ta potvora. Tady se na to cítne. Teď mám kartu. A už to budou potvoráci. Nic se našel. Nic se má. Co chceš? Počkej, já si jemu. Graná. A nemůžu sebrat. Ha! Kde se běží? Už se jde dovnitř. Tam by někde dveře, ne? Já tudy se jde až. A teď jsem viděl, myslím, kredity. A nebo zadarmo, co? To tady na mě vyběhne. Jedině. Taky míří debilně. Ještě nemám žádný damage. Můžu střelit do dveří a otevře se. Projdu oknem, ne. Ještě mrtvola. 500 kreditů. Tak asi potvoráků dost. Nic nemá. Když ten, co bude mít, tak na mě vyskočí. Co ty, kámo? Nic, ty vůbec nepomáháš. Granát, torčku. A, už se někdo blíží. Počkej, kde by ty dveře? Teda v okno. Ještě teď je dveřík jsem byl. Nic není pěknýho už. Počkej, já se mám jít? Ne, dáme nahoru. Zase se to otáčí samo. Spakováš. Že by měl tu druhou kartu? Nemá. Mám jít. Reaktivuj to hlavní dveře. Co to udělá? Jaký panel? Ha! Musím ho
fuck? Něco? Nic. A jo, taky se vakuju. Až teď postřílim. A vylutím. A jo. Kam mám jít? Tady jsou ještě dveře. Vemu si, protože už kusna, nevemu. Ale offline. Řekni, co je online. To jsem přešel, tady dveře nějak. Tam je zase ha. Oheň. Když jsem přišel, to ještě zbývá. Co mám udělat? Tady něco je prostřed. Tak ho nechám běžet, ať to vypoukne s těma hajzloma. Reaktivace skončí, selhala. Vám jde teď jít dál. Tak říkáte brzo, že si můžu to otáčit, jak chci. Tak potřeboval trošku dál tu kameru. Aby mě to nevadilo, že to nevidím. Že si ten musím otáčet. Mě přijde, že občas škupne na to vyšší. Že ukazuje tam, kam potřebuju. Tak, kdo sem přijde, to zabiju. Kdo to je? Bishop. Jak je Bishop tam? Potravuj. Ho! Co mě chceš, paní? Jaký hajzlík? Kam šel? Nebudu nahánět Bishopa, ne? Spole podařilo. Follow waypoints, aha. Kam jít? Se nemůžu jít. Kam můžu jít? Já mám tady nějaký počítač. Už je online. Tak. Dobrý den. Ah! Zavírejte mi dveře, když střílím. A co někdo neběhne dovnitř, aby asi neměl. Zpátky. Kolik mám? Tři. Taky upgrade, weapons, items, s itemy. Zbraně asi nic nemůžu. 3,5 až. Ulice by se možná hodila.
Já můžu jenom jednou? No to si těž srandu. Várčky. Jsou víc malých. Nevím. Jednou. Ještě jsem si to chtěl uložit. Co to tam je? O! Jak mě bejt? Tak to pak tady je. Hello, vyhlídanej. Enter, přečti si to. Ano, to se zrozvěděl, ale tady je Lux. Moule. To jsou ty potvoráci, tak si to můžete přečíst, jestli si díváte z záznamu. Listuju. Kdo chce, ať to přečte. Čerza. Já vím. Chytí mám. A už to někdo je. Dobrý den. Nemáme zájem. Vůbec tak to někdo přišel. On se to seklo. Dobrý. Vyskočil čímem, tam se to seklo přitom. Skvělý no. Takže můžu to použít. Musím to držet, abych to použil. A moc mi to nedalo teda. Kde by ty dveře? Tady. Tak. Je čeká na dveře. Kde by ty dveře? Ano, vím, že to přemaže. Já si to můžu otáčet i myší. Sem ještě mám něco. Kam mám jít? Jako panel Wills. To ulazová, ne? Na nějaký straně asi.
dotrzyli idą sy. Deaktivovat. Se deaktivoval, proč ještě bouchá? Teď mám mít. No, když mi sprintoval vlastně. Obří blechy. Tam co nevydržej. Tomu ťáku vydržej ohromně víc. Třeba to někdy dohrali s Martinem. Božná. Tak ty levely jsou na hodinu. A ještě zabil, tak musíš se to celý znova. Co se tu vynechal? A jak si tím pomůžeš, když vysaješ oheň? Když vysaješ oheň do ventilace. Já rozumím věc. Já vím, udělat to tam vákuum, ale i tak. I do potrubí se dostane oheň. Se nemám chodit, jak mě to zabije. Co chceš? Ještě někdo? Nejde do kýpe na dveře. Co se stalo? Můžu otevřít ty dveře. A to je checkpoint. Upgrady. Zbraně. Už můžu něco vlastně upgradenout, co? Větší zásobník. Práska je tam. Ne, to normální item je upgrade item. Asi je to drahý. Ještě uložit. To se vyskočil. No, co? Počkejte si, jaký potvorác někde. To je rychlost. Real speed. Kam mám jít? To je něco, je zase. Panel. Ta brkva to má. Kam mám jít? To je zase. Bubla. To je real speed. Pušu. Chceš po mně? Ano, tak chci pro, jenom projít. Co se naděláte? Kolikrát ještě to musím reaktivovat? Ještě to mám bránit? Riot spíš se hodil. Sekund. A nejde na ten radar, jestli by na tom nevidět. A rozháří se, když je dole přiblíží se.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Systém offline. Jak to mám jít? Třeba bych náboje paní. Vlastně. S devítkou uběhat, no. Tady ty dveře, někde okno, nic. Tam je tam nějaký pán. Shooting red canister. A uvolní cestu. Jsou náboje pro konice. Tamhle. Co je? Lock. Tak se kouneme na lock. Tyjo, kde to zase bylo? Inventáři. Locks. No, 300 jenom, tak nic nebude. Nic to užím. Možná nějaký náboje, za kolik si ho stovku. Tak. Nic ní se můžu asi, proto to tady prodávají. No tak. Ještě mám to tu bouchá. Tady jdu střílet. Streama. Takže těma většinu. Jsem vám nechtěl. Ještě je tady dojedeme. Ty vole, tady dveř. Kuj neprolezou. A tu neprojdu, tak kuj mám projít. Kuj mám jít? Ha? Nic moc nevydržej. Já si pamatoval, že vydržej víc. Tak co pak? Ho! Tady bude nějaká nahánička, už to vidím. Tisícovka, no pěkně. PowerPoint. Nemám nic.
işçileri. Oh! To je asi vles. Nebo nějaká karta. Tyjo, kam se to vles? Co to je? Co tady mi vyrábuje? Asi se můžu, ještě to tam bouchá. Arčkit tady byl. Druhá vlna. Jenom může. Kolik to tady mají? To zastřelit. Tak. Takový divný, když jdu. Co chceš? Použíš se si dost? Nic není. Nebrání to tu. Jo, tam je. Pane Červený. Nemůžu s ním nic dělat. Proč je tady brání, ještě nic není? Proč tam bude něco? Tam se vystřílo. No já vím. A teď musím do typa, do těm panelům, jasně. Vylezou znova. Děkuji, že mi to říkáte. Co chceš? Dales. To je pořád. Si pro náboj nějaký. Pojď mám kreditu, kde to zjistím. 19, tak hlupe. Pro nějaký ty náboje. Kde to bylo? Kde to bylo? Že můžu jít zpátky. Takovou dálku to bylo. Přijde, že? Proč? Takový divný. Hraničně k saveu.
Vigilou il gioco, però. Ma di nuovo fuse? Ci manca un tacco. E jde v pohodě, napředím nějak přes kopce, jakoby. Věci potřebuji hlavně, tam moc nemáte, jo. Upgrade určitě nemám. Proč nechce jít? Bezvadný. Co žádný náboj, ne? Vidíš to? Teď jdu doprava doleva. Nahoru, dolů. Ne, to jsem nechtěl, ne. Nebo jo. Nějaký náboj by ne. A krajty nepotřebuji až tak. Buď tam jsou krajty nebo nic. A. 200, to ne. Nic. Další 200. Tak jde. To bude ten větší, ne? To je? Ty sprinter. Odkud jde? Co je tady dole? Tak bráni. Aha. Takže do chvíli mám jít později. Co jsem sebral? Alliance detektik. Já jsem taky detekoval. Tyjo, ty mě krměj teď. Těhle krničkama. Já si nemůžu otevřít dveře. Aha, už tam nikdo není totiž. Kde pak seš? A, to je ten velký, ne? Střední. Pak ještě tady takový větší, který střílí z dálky. Ještě to jsou takový ty, tady ty podobný, ale nabíhají. Takže myslím, že tady by takový co rodili snad. Taky prťavý zmetky. Se pletu si radši hrou.
General. Armor, no? Активую. To je na aktivaci, no. Je takhle. Když se rozbije, tak to je sebežera. Životy. Co hledám? Dveře. Tam jsou nějaké dveře. Ne. Já nemůžu projít tam, ale elektřina. Ještě tady dole se nebyl. Už byl, aha. Kam mám jít? Ukazujete tady dole, no. Těm dveří, ale no. Nešel otevřít. Aha, jak to, že teď dole? Co to mám? Jinou zbraň. Člověk nemůže ani projít. Kolik mám? 3, 2. Je tam nějaký... Kde je tam má? Sentrinu. Asi ušetří na upgrade nějaký... Shotgun třeba. 4, 5, 7 a tohle má... 4,5 a 6. Safe. Co to je na druhé straně? Secret. A co mi to dalo? Napíšu secret, já nevím, co jsem dostal. Co jsem dostal? Equip items. Co to byl za secret? Já to zjistím. Já můžu tam mít mapu vidět. Entry. Map. Aha. Děkuji moc. To jsem se rozvěděl. Něco ve okně. Pane, odcházím ze sejfu. Proč se nemůžu hnout? Co bych čekal jinýho? Nejsem autorizovaný. To je můj bezpečnost všude. Když se něco rozbije, tak kdo to má, se to teď dohánět všechny ty podrobnosti. Co
oxigênio. Tá. Fugir espaço aqui. Estou continuando aqui, né? Tady je jenom lok. Moment. Skvělá lok. Jeler. On tady... Jo, to je ten velký. Takže... Si to můžete přečíst. Jenom. Tam asi nebudu mít moc peněz. 4 dola. Já si tam nic nemám. 4,5 až. Tady za 4. Reload na brokovnici. Tak jo. A. Kamunice. Akorát. Save. Uložit. Ano. Dneska nám vyskočíme brokovnice, jak je rychlá reload. Tak nic moc. Je to rychlejší. Pochuji z brokovnice, já ti užiju taky. Asi tam něco bylo, to je trubka. Na jednu ránu, no tak... Co to dělá? Hold on, nefunguje. Nic nestřílí. Teď prdu úplně. Jaká velká arena, mě se to nelíbí. Počkej, já tady utím. Jde se při achievementu se to sekne. Já jsem zabil 2 na 1. Co chceš furt? A, ah, tam už položit sentry, no ale to je neskutné. Co? Au! Já to nebyl životy, ale je pancíř. Co on dělá? Tady se mě něco sebrat, ne? A sentrinu. A teď funguje, no. Tak tam dál nebudu. Když tam to funguje, to vystřelím sám.
Poměstřího. Ještě tady trošku vylutím od škudu. To je celá pokud nějakou času asi. To mám jít, jo. Že aspoň nějaký nula. Kde to řekne? Jsem vrchní. Kolik mají levelů? No, snažím se. Když si posílá za mě ty potvoráky, tak by to rychlejší, jo. Ha! To je zohled vedle mě, hajzlo. Ten výbuch to taky se nějak trhá. Proč hořím? To je healer. To je něco pěknýho. Aha, nemůžu hlasit. Tady tý hře můžu, tady do dveří asi. Tam taky nemůžu. A tady je zase elektřina, co mě zabije. Já tam potřebuji vedle. Když projdu. Prdlej se. A mi teď si dveře celou dobu. Healer, přišel pozdě. Musím možko léčit. Je mi líto. Teď jsem zajímavý ještě. Co? Jde se zase seknu. Rejci k elevátoru. Jak se tam šlo, ale... Tady teď hoří. Projdu, já tam nevidím. Zatím tu i projdu. Když jdu okolo, tak se vždycky můžím, ne?
se ho postříš, šel jsem tedy. Jestli já. Jednou to ve dvou to vykryjem, no. Au, nastří po mně. O. To byla extrémně dlouhá mise. Ano. Kalkulace skóre. 230 potvore, jo. Ale nevím, že jich tam bylo tu mi. To je míče, no to je kraviny. Bez saveu pokračovat, jo. Just spitballing here, but I propose we pull back, nuke the ghost ship, and get the hell out of here. It is not that simple. The ships are joined together. We might be able to shake our way loose, but I cannot raise packs of pain. I'm sorry, sir. Painkillers are in short supply at the moment. I hardly have enough of the casualties I have here. God knows how many more are out there. They're down there. Marlo. Res 11. Know how long they can hold out. Somebody, help them. Just try to rest. There's some things I need to do here. They will have to wait, Conrad. Didn't quite catch that. Must be losing our connection. Conrad. Disconnect. Tady 15. Priority do toho. Physicient. Tady to nemluví, aha. Mám jít doprovat. Čekaj, ještě se tady nevyčistí, jo. Takových kreditů a on to tady by nechal. A nic se vzádu, asi nic. Typo. Myši, jak to to bylo. Tak, ty potřeba bych se stopovat. Security
Tam mě zamknul. Já vyčistit oblast. Ale. Říkal něco o čištění, tak čištím. Díky. Už je čisto. Ne, eskortovací mise. Hej, mi dá přístup všude a půjdu tam. To vůbec není čistý, to je někdo to. Sičí za zdí. To je nějaký lor. Au, to je zase všechno červený. Já nevím, jestli se to už četli nebo ne. Projedu. A Mia tam určitě byla už. Rangit. Jo, to bude ten nadálku zmetek. Miller. Valerva, to už tam bylo. Tak to pojedu. No, tak co je? Tady jsou tři dveře. Já jsem ji zamknul. Au. Killing spree jsem dostal. Co chceš? Chce. Ten to udělal. O, všichni víc. Hranářský robot. No tak kde je ten chlap? Co tam zase válí šunky nebo co? Co je, proč zastavuje? Co to má na hlavě? Masku. Co to má? A co to je? Je to, co střílí.
Açık bu. Bakayım çarşın foto. Command centru. Gdzie w command centru? Szatna. Jsem taky nemůžu. Chlape, tak otvíraj, ne? Já se offline. No, vždyť už tam jdu. Co ty druhý dveře otevřel, já spolu. Takže je opravdu. Takže jenom jedny dveře. Co to je? Tak můžu přijít z obou stran? Proč mít na druhou stranu? Jsi to zafixoval do jednoho bodu, že to? Snažím otočit a on tam to namíří jako stranou věc. Nebylo. Taky už mám náboj skoro. Se nedostanu. Jaký security level zase? Kde je ten chlap zas? To pro ní dojít. Tam šel. Protože tady to na boku. Takže opravdu já nevím, kde je. A? Tamhle je checkpoint. Kde se tam jde? Počkej, chtěl jsem najít náboje. A na upgrade asi nemám. Co je, vole? Takový je pročistý. No, co zas? Že jsem to vykoupil. Karaži tam říkal. Co mi je potom? Style, ne. Mám spoustu toho. Grady ne. Uložitě no. No, jít nahoru. To najdu. Vypadá, no. Dobře. Kam šel ten chlap? Všechno zamčený. Ještě se můžu jít možná. Jo, já jsem sebral už druhý lok. Bony shield. Jaké nové nemá. Range. Řekl bych, že bez silnější. Prostě tank. Jaké žvoun. Když je uvidíš, tak zavře posily. To je úžasný.
Gdzieś parę tych progi dwa mało. Tady dveří, tam nejdu. Teď už jsem. Tisíce nic zajímavého. Lok. A tak to seberu. Halkska. Děkuji. Za to psali teda. A to je ještě nějaký player 2. Medical. Tady nemůže se napojit na to, na single druhý hráč. Tady takhle si povídám až potom. Tady to bouchá. Ještě se nebyl na druhé straně. Ne. Jen tak vypadl. Červá zbraň. Tady se nebylo. Jo, byl. Já už nevím. Asi jo. Tak doktore. Co jste zjistil? Zjistil jste, proč to tady bouchá? Dva lidi máme sehnat. A zdravotní systém. Log waypoint. Už běžím. Počkej, kudy mám jít? Teď jsem tam... Teď byl otevřít dveře, ne? Čau. Ježišmarja, ty klasie. To byl ten s tím armorem, nebo co to bylo? Ah! Dostal nic. Jenom, že jsem glitchil v textu. Zpátky jako potvoráci. Jak se dělo, kdyby ne.
resetovat hranici věž. Co tam děláš? Hej! A už to bíhá. Čau. Já věřím, že se zatím k ničemu ne. Takže kolik to máme? 4-4. Lepší itemů, tak to taky nemá. Mám zmáčku. Ježiš, má ještě vydržet to. Au, jenom vyskočila v kouku mě. Počkej, ještě mám jít dolů. Co tu chtějí? Z toho můžu uložit, no ale... Kam mám jít? Jít dolů. To je, co nebylo. To je sfinga nějaká. A už se tady rozsvítilo. Updatovaný waypoint. Někdo tu je. Já nevím, jestli mám vrátit. Čau. Co chceš? No víc. Tady ty jsem ji naprdel a ji dostal. To je zablokovaný dveře, než mi jdi. A tam musím, tam nějak, jsou nějaké dva lidi. Defense control. Systems are not functioning.
to tam jich je. Je to ještě co vzádu? Šit, ještě prvnáš si vidím, jak se to utočilo. Jak online? Je brzo. Já si počkám, že to vystřílí. Ještě nejdu tu cáci. Dobrý den. Co to máte? Kredity svému? Za záchranu? Který chce se mnou mluvit? Já už na, já mám plno. He. Vidím, že se tady mě přebíjí, tak si to nevzal. Budu chodit s brokovnicí teď. Sektor C mám. Provozit. Kdy se tam zase jde? Musí to uložit. Musí to přeběh. Ano. A co mám 4-3? Myslím, že tam bylo 4-5 až. No tak jdi. Tak který má dveřma začne? Já jsem šel s těma správnýma. Hrši, mám tu na čas. Já se nebudu taky rozkutit. Počkej, já musím na druhou stranu. Co chceš? Ten doktor, to je tady pořád to, ty věty dveře. Počkej, to je na druhé straně. Stihnu, jsem doběhl. Tak no. Ještě někdo? Systems activated.
Tamam, iyi. Of Weber's confirmation of support in Japan. Example 3D. So, is this it's up to you. Tady někde ukládací místnost. Na druhé straně. Jo, tohle jsou ty dveře. Jsem byl. Takže to je určitě postou, že? Zlo nevydrží to s tím to. Sektor D. Co chci dělat? Tohle chci rapid fire. Já můžu mít jenom jeden. Já můžu mít jenom jeden upgrade toho. To mě je říct dřív. Což mi jdi. Stalo to, či někdo byl nějak. Tam rozstřeli. Tam dostat. Já už to vidím, tam je sklo. Tak jsem se dostanu sem. On teď vplul do ty díry a pak vylez. Aha.
Proč mi střelí? Co chceš? Co chceš? Grandi. Charge, časovaný bomby. Aktivuji nějaké dveře. Oh, to je ten zvon. Tak přebíjej. Najednou jsem mu nechtěl přebít to. Nějaká velká motiluna. Nová zbraň. Co je? War time. Charger, to byl on. Se vyhýbat určitě to všechno. Počkej, ještě tady to nemám problém. Otevřít ty dveře, nebo ne? Myslím, že ne. Tam je výtah, co? Přijáka pozornost. Co chceš? Čáru. Trošku se uzdravím. Už nějaká větší spotřeba těch lékárníček.
Myslím, že jsem měl... Jsem se bral nějaký plamenomet. Nevím, co jsem dostal. Moment. Zajímavýho. Au! Jo, to je Charger, já myslím, že to je Screamer. Někdo teď uťapka. O! Pozdělat. Že furt tady někdo jen. Někdo pořád chodí. Kde byl? Taky upgrady 27, to asi ne. Munici. Teď mám plamenomet. Proč? Teď tam je.
jestli neměl náboje, tak to nebylo, nevím. Se už budu muset to ukončit. Další proznám, pokud se vám video líbilo, dejte like na YouTube a určitě se pojďte podívat na livestream. Tím čus. Jo a další protič záznam uvidíte i na YouTube. Odkaz je pod videem. Tím čus.